Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a dneska tady pro vás mám spotřebováno a to za měsíc září. No a jelikož je tady toho podstatně víc, než bylo v minulém měsíci, než bylo v srpnu, tak se do toho rovnou pustíme. Začala bych s sprchou, mám tady dva sprchové gely, oba dva jsou od značky Dermacol, je to z té řady Aroma Ritual. Mám tady rebarboru a jahody a irskou kávu. Rebarbora a jahody se úplně stahovala, to už myslím neseženete vůbec, což je strašná škoda, proto jsem si ji do zásoby kupovala, když se vyprodávala v DMku a tohle byla jedna z mých opravdu nejoblíbenějších vůní těch sprcháčů, krásná osvěžující, ta jahoda tam byla hodně cítit a tu rebarboru byla trošičku jakoby zkysla, když to tak můžu říct, ale jako fakt krásně osvěžující vůně, strašně moc se mi líbila a fakt mě mrzí, že se na tenhle ten teda vyřadili z prodeje. No a podobně je tomu v drogerkách i s tímhletím opojným sprchovým gelem s irskou kávou. Jak víte, tak tohle byl můj úplně nejoblíbenější sprcháč a vlastně pořád to trvá, akorát bohužel už se teda v drogerích myslím sehnat nedá, ale co jsem koukala, tak pořád ho mají na e-shopu a možná by ho mohli mít i v těch jejich obchodech, takže když tak se půjdu podívat tam. No a když se v DMku vyprodával za nějakých pár korun, tak jsem si ho brala do zásoby, tohle je jedno balení a myslím, že ještě nejméně jedno tady na mě čeká, takže opravdu tohle byla láska, nádherná vůně té kávy, možná trošičku až jako kakaová, ale prostě jako ta fakt teplá, chutná vůně, tak jako tohle bylo něco pro mě. Takže tyhle ty za mě ano. Pak tady mám šampon, ten, který jsem vám ukazovala v minulých oblíbencích, a to je objemový šampon Bambus a Máta od značky Alverde. Jak jsem říkala, tak bohužel tohleto už se nedá taky sehnat, takže zase nic, ale našla jsem docela ucházející náhradu, trošičku jiný šampon, tuším s kopřivou a meduňkou, jestli, teď se nejsem 100% jistá, myslím, že jo, a docela obstojně ho nahradil, ale pořád mě přišel tady ten objemový o něco lepší, takže mě docela mrzí, že ho stáhli z prodeje, doufám, že třeba v nějaké trošičku obměněné verzi nebo inovované by se mohl vrátit, protože tenhle byl opravdu super, krásný lesklý vlasy, který dlouho vydrželi, fakt 4 dny, což je u mě úplně strašně moc, jako já většinou jsem zvyklá mít obden, takže 4 dny je opravdu top strop a příjemná bylinková vůně, fakt ty vlasy byly hezký, jemný, lesklý, paráda, fakt paráda, takže za mě tenhle šampon taky ano. Pak tady mám tělový krém a to tady ten od Nivea, výživné tělové mléko, body milk, taky jsem vám ho ukazovala v oblíbencích, skvělý mýko, super je, že to má pumpičku, že se to jednoduše aplikuje, nanáší, trošku hutnější textura, krásná ta niveácká vůně, přesně stejná jako jsou ty jejich plechovky modrý, akorát tohle je prostě mlíko, takže je to trošičku tekutější, líp se to roztírá, střebává. Maličko mastný, ale ne nějak extrémně, aby lepilo, nebo to bylo nepříjemný, ale udělá takový ten hezký lesklý efekt na těle, mně se to prostě strašně líbí. A kromě toho všeho hlavně fakt skvěle vyživuje, ta pokožka byla vyživovaná opravdu těch 24 hodin do dalšího namazání, ještě ráno vlastně po namazání jsem poznala, že ta pokožka prostě je tím natřená, takže za mě naprosto super mlíko. Pak tady mám dva produkty na nohy, jedním z nich je tenhle ten krém od Himalaji, je to, co tady víc píšou, krém na nohy, jenom tady mají psaný nic víc, nic extra, bohužel nepomohl na paty, nějak jako extra nevyživoval, ani nehydratoval ty nohy, takže ty paty mě zůstaly hrubší a rychle se vstřebával, nějaký jako fakt znatelný efekt tam nebyl, takže ten si znova pořizovat nebudu. Ale co mě velmi příjemně překvapilo, byla tahleta levandulová solná koupel na nohy od značky Tiande a opravdu ta byla skvělá. Já jsem to vůbec nečekala, hrozně dlouho jsem jako otálela, furt se mě do toho moc nechtělo, pak jsem si teda nakonec teďka jako napustila lavor, protože ty paty už to fakt nutně a nohy potřebovaly. No a zjistila jsem, že opravdu strašně super, protože to fakt ty nohy krásně dalo dohromady, zjemnilo to tu pokožku a stačilo maličko odrbat potom škrabadlem na nohy, nebo jak se tomu nadává, prostě škrabkou, tak. A ty paty byly opravdu ve formě, fakt jako možná bych nemusela ani škrabat, protože byly fakt hezky hydratovaný nebo zjemněný ty paty a ta odumřelá kůže se dala odstranit sama, takže za mě tohle to opravdu super a kdybych měla možnost to sehnat, tak si seženu další. Jdeme k pleťovce, taky tady něco mám, musím se tady podat. Tak, prvně tady mám tyhle ty polštářky pod oční okolí, nebo na oční okolí s kofeinem a hyaluronem od značky Balea. Byla to nějaká limitka letní,
Nebylo to vůbec špatný, musím říct, že celkem hezky to opravdu to oční okolí vyživilo. Ty polštářky byly nacucnutý dost, takže se o to postarali. Koukám, že ještě doteďka to je mokrý, bylo to tam takhle jako zabalený, takovýhle polštářky. Krásně to nejen osvěžilo, ale opravdu jako i zhydratovalo, vyživilo to oční okolí a bylo fakt takový jako nacuclý, takže paráda, tohle se mi teďka hodilo. Pak tady mám 4 masky platínkový, už jsem vám tyhle ty ukazovala taky několikrát, jsou to masky od Isany z řady Botanical, každá je jiná, chia a brokolice, zázvor a kapusta a avokádo a akaj. Jedna je pro dehydratovanou pleť, druhá pro náročnou pleť a třetí pro každou pleť. Mně přišly tak nějak jako hodně podobný, s tím, že teda tato akaj a avokádo měla jako krémový sérum, fakt jako bílej barvy, že to bylo hodně krémový. Tohle mělo takovýto klasický průhledný sérum. To ale nějak na tom nic nemění, že všechny byly naprosto super. Možná za to může i fakt, že jsou vyrobeny přímo v Jižní Koreji. Víte, že já ty korejské masky mám ráda, ale tohle se jim velmi, velmi, velmi obstojně podobá. A navíc se ženete tady v drogeriích za 35 korun. Takže pokud chcete zkusit něco obdobného těm klasickým korejským maskám, nemáte k ním přístup, tak jděte tady do těch, protože fakt nádherně hydratujou, opravdu se o tu pleť postarají, to sérum je super a fakt mě moc bavili. No a stejný to bylo ještě tady s tou maskou, která je taky od Isany, je to Sunsu by Isana, je to nějaká jejich ucelená korejská řada, opět vyrobeno v Koreji přímo. No a v té řadě Sunsu měli i různý pleťový gely, krémy a tak dále, sérum samotný a tady tu masku. Já jsem si brala teda na zkoušku jenom tu masku, musím říct, že super. Nádherně květinově voní, fakt úplně luxus. Ta maska byla opravdu fest, ale opravdu fest napuštěná, protože to stékalo, když jsem to vyndávala. To sérum jsem teda potom ještě trošku po masce setřela a rozetřela jako jenom takovou nějakou třetinu. Ale i tak to stačilo, opravdu to, se to o tu pleť postaralo. Další skvělá maska, takže doporučuji mrknout, jestli ještě vůbec budou mít. No a pak tady mám dodělanou ještě tuhletu masku od Nivea, což je Urban Detox Mask, jedna minutová maska. Byla to ta první, kterou vůbec na trhu měli, oni teďka jich mají si myslím trošičku víc. Ale tohle je klasická krémová smývací, ale mám pocit, že obsahuje i nějaký částečky jako na vyčištění pleti. Stačí nechat na pleti jednu minutu, potom normálně opláchnout a je fakt, že ta pleť je fakt krásně čistá, takže já jsem to používala docela často po ránu a problém jsem s tím žádný neměla, neštípala, možná jestli ze začátku, ale to si už nejsem jistá, ale vím, že jak jsem to používala dlouhodobě, tak už ne, ta pleť si na to zvykla, takže pak se krásně opláchla, fakt pleť dokonale čistá, za mě tato maska by taky ucházela, takže myslím si, že taky ano. No a jdeme na dekorativku, mám tady i pár kousků z dekorativky. První jsem vyřadila tady ten topcoat od L'Orealu, je to gelový topcoat a myslím si, že pořád ještě snad je k sehnání. Já ho tady měla strašně dlouho a měla ho hlavně už dodělaný, protože jsem ho používala pravidelně teďka poslední roky. Teď jsem teda poslední rok moc nelakovala v tom těhotenství, ale předtím. A opravdu vydržel mi hrozně dlouho, mám ho tady vlastně 2 roky a on by byl pořád použitelný, kdyby tam něco bylo, jo, nic mě tam nezaschlo. Krásně vytvrdí ty nehty, udělá takový ten gelový efekt a prodlouží výdrž laku o další třeba 2 dny, takže za mě tenhle topcoat určitě jo. Potom tady mám linky ve fixu od značky Aiko, což je, není myslím u nás dostupný, nebo možná v Sephoře, nejsem si jistá, já tyhle značky jako moc nesleduju, ale já ji mám doveženou z Ameriky a byla skvělá, byla opravdu tenonká ta fixa, krásně kreslila. A vydržela mi taky hodně dlouho, myslím si, že ji mám rozdělanou minimálně půl roku, jo. A byla navíc malilinkatá, bylo to objem 1,2 gramu. A byla fakt super černočerná, nerozpíjela se, krásně kreslila, až prostě teďka ke konci už vyschla, protože fakt jako říkám je malinkatá, použila jsem ji dlouho. Další tady mám dodělanou tušku černou na oči a Avon True Color. Je to klasická černá tuška, vysunovací, automatická, ty já mám nejradši, já to používám na horní waterline a tam tahle ta tuška skvěle držela, dodělala jsem ji fakt do poslední trošky a že byla docela dlouhá a nadmíru jsem s ní byla spokojená. Krásně měkká to víčko, ani jako tu linku nedřela, hezky kreslila, vydržela na té waterline hodně dlouho, takže za mě tahle tuška určitě, jo. No a úplně poslední, tady mám korektor True Match od L'Orealu, ten tady mám taky docela dlouho,
Používala jsem ho hlavně na oční okolí. Je trošičku takový vodovější, takže na zakrytí jako vyloženě pupínků a nějakých nedokonalostí velkých to není, protože fakt je takový jemný a doporučuji ho vážně pod to oční okolí, protože to nejen hezky rozzáří, ale jak je takový jemný, tak se jako nedostává do vrásek, drží kde má a spíš jako tak příjemně lehce překryje, rozzáří, než by to bylo něco extra mega krycího, takže na oční okolí ano, ale vyloženě na nedokonalosti a pupínky tohle to asi ne. Znova se ho pořizovat nebudu, zase jsem se vrátila ke Catrice Camouflage, to je prostě můj miláček, ale tohle to špatný taky nebylo a měla jsem ho v odstínu 2R lomeno C, Vanilla Rose a v tom byl, jako tenhle ten odstín mě pod to oční okolí seděl, takže podle toho nějak vybírejte, oni mají tuším 4 odstíny, jo? Že každý je trošičku jiný podtón a tenhle ten teda za mě skvěle sedící a vyhovující. Tak. No a to je tady pro tohleto video všechno. Já jsem teda mlela jako blázen, takže doufám, že jste z toho něco měli. Dejte mi vědět dolů do komentářů, jestli s něčím z toho máte zkušenosti, jestli vás něco z toho zaujalo. No a na většinu z toho samozřejmě najdete na blogu recenze. No a já se těším na nějaký další video, takže se mějte krásně a zatím ahoj!